Marie Poledňákové se říká první dáma československého filmu. Protože její komedie S tebou mě baví svět byla vyhlášena v divácké anketě nejlepší veselohrou století. Poledňáková byla scénáristka, režisérka a také mediální podnikatelka. Přestože se po prodělané mrtvici uzavřela před světem, její filmy jsou stále živé. S tebou mě baví svět, má to krajko, já bych tě lásko. Poledňáková původně vůbec nechtěla být filmařkou. Toužila po studiu chemie, ale nevzali ji na vysokou školu z kádrových důvodů. Tak se z ní stala dělnice v továrně, ale životní okolnosti ji přivedly k práci asistentky pro československou televizi, kde ji později scénárista Jaroslav Dietl doporučil jako pomocnou režisérku. Při práci si dodělávala vysokou školu, ale už ne chemii, ale dramaturgii, na Divadelní fakultě muzických umění v Praze. Nejdřív se představila jako scénáristka pro film Pavla Háši Recepty doktora Kudrny. Ale když přinesla dramatický scénář k filmu Jak vytrhnout Berlibě stoličku, bylo jí řečeno, že když jednou pomáhala s režií, ať si ten film i sama natočí. A filmařský zázrak Marie Poledňáková byl na světě. Jak vytrhnout Berlibě stoličku mělo být původně drama. A pozorný divák to v příběhu dodnes jasně identifikuje. Ale talentovaný Tomáš Holý svými průpovídkami a improvizacemi rys filmu zcela obrátil. Po pár dnech natáčení bylo filmařskému štábu jasné, že netočí drama, ale veselohru. Já ti dám vážně pár pohlavků. To bych vydržel, hlavně když budeme tři. Při premiéře na Štědrý večer roku 1977 sledovalo film 87% domácností, které měly televizor. To z něj udělalo jeden z nejsledovanějších pořadů v dějinách televizního vysílání vůbec. Následovalo pokračování Jak dostat tatínka do polepšovny, které svým úspěchem první díl ještě překonalo. Mělo dojít i na třetí pokračování s názvem Jak Anděla potkala Anděla, ale Tomáš Holý už v něm odmítl hrát. Tobě by tady bylo smutno. Já to vím. Mě bylo taky smutno, když jsem tady byl sám. Největší úspěch čekal na režisérku Poledňákovou až na Barrandově. Scénář k filmu S tebou mě baví svět totiž Česká televize z neznámého důvodu odmítla. Tak Poledňáková přejela řeku, vystoupala Barrandovský kopec a v kanceláři ředitele Barrandovských ateliérů ho nadšeně přijali. Vznikl jeden z nejkrásnějších filmů československé kinematografie. Byly jednou dvě budky, ale nebyly to obyčejné budky. Byly začarované, byly to kadi budky. A nežila tam Baba Jaga, ani zavřený děti v šlívku. Žili tam dva hodní lidi, my dva. Byl to však režisérčin vrchol, na který už se nikdy nedostala. Následný film připravený k příležitosti mistrovství světa v hokeji v roce 1985 Zkrocení zlého muže v česko-finské produkci vyšel značně rozpačitě a propadl jak v tuzemských kinech, tak na festivalech. Tak co? Nebyli tady jako dva šakaly? Usnuli jako dva špalíčci. Po finský hymně? Ne, po plzeňským pivu. Svou reputaci si Poledňáková nevylepšila ani následujícím snímkem Dva lidi v zoo. Nevýrazný film o příhodách dvou chlapců dvojčat v zoologické zahradě ničím nepřipomíná její předchozí vynikající komedie. Občasné herecké gegy sice dají vzpomenout na předešlé filmy režisérky, ale celkově se jedná o šedivý a nepříliš podařený snímek. Pak přišla revoluce a do nových časů vstoupila Poledňáková jako podnikatelka. Nejdřív jako majitelka knižního vydavatelství a posléze jako ředitelka kabelové televize Premiéra. K filmové režii se vrátila až po 16 letech a návrat to nebyl šťastný. Sama přiznávala, že se jí do dalšího filmování nechtělo a nabídku přijala až po dlouhém naléhání. Snímek Jak se krotí krokodýly je jakýmsi volným pokračováním Jak vytrhnout Berlibě stoličku. Ale samozřejmě bez Tomáše Holého, který už dávno nebyl na světě. Film byl představen jako rodinná komedie, ale nic moc vtipného ani zábavného v ní nenajdete. Poledňákové předposlední film Líbáš jako Bůh je přepisem její osobní nepovedené love story. A to je nejspíš jeho největší slabina. Poledňáková ztrácí nejenom schopnost budovat vtipné situace, ale i nadhled. Divácky však film byl poměrně úspěšný a tak následovalo o 3 roky později pokračování s názvem Líbáš jako ďábel. Žádný střílení. Hele, já přece nejsem žádný zabiják, ale může dojít na nejhorší a já ho budu muset chránit. No, polož to, nehraj si s tím. No, říkal jsem, polož to, nehraj si s tím. Další film už do své sbírky tak nejspíš nepřidá.
ale i tak jí po právu patří titul první dámy československé filmové režie. Mišak se vytrhne k Lokanovizu. Sestrojíš vodnické jeřá. Načasuješ nálož dynamitu a... To nebyl klokán, ale verliba. To je přece jedno. Není, protože verlibě musíš dát dynamit. Kam by přece šel k zubaři. 3, 2, 1.